se na to podívat. To je knížka, ale vůbec ji neznám. Knížka se jmenuje Malý princ. O čem to asi bude? No určitě o nějakém krásném a bohatém princi, který bojoval s drakem o krásnou a bohatou princeznu. Draka přemohl a žili spolu až do smrti. Myslíš, ukaž mi to taky. Na nebi letělo letadlo. Foukal tak veliký vítr, že se to nedalo vydržet. Letadlo se dostalo do bouřky a přestali mu fungovat oba motory. Pilot se vyděsil a smířil se s tím, že se zřítí. Spíš? Ne. Prosím pěkně, nakresli mi beránka. A kde ses tu vzal? Nakresli mi beránka. Kdo jsi? Nakresli mi beránka. Ale já neumím kreslit. To nevadí, nakresli mi beránka. Tak počkej. Pojď, sedni si. Tak pojď, zkusíme to. Ne, ne, já nechci slona Hroznýšovi. Hroznýš je moc nebezpečný a slon zase moc neskladný. Potřebuji beránka, nakreslíme beránka. No dobře. Ne, ne, tenhle už je hodně nemocný. Potřebuji beránka, aby byl dlouho naživu. Nakreslíme beránka. Ale no tak, tohle není beránek, to je berán, když už má rohy. Tak víš co? Tohle je bedna. Beránek, kterého ty chceš, je uvnitř. Je, přesně takového jsem chtěl. Jej, podívej, on usnul. A je pravda, že beránci okusují keře? Ano, je pravda, že beránci okusují keře. Když beránek okusuje keře, spásá také květiny? Ano, spásá také květiny. I květiny, které mají trny? Ano, i květiny, které mají trny. A na špak jsou ty trny? Trny jsou k ničemu, je to od květin taková zlomyslnost. Nevěřím ti. Květiny jsou slabé, jsou naivní. Zabezpečují se, jak dovedou. Myslíš si, že jsou strašné, když mají trny. A ty myslíš, že květiny? Já nemyslím, já myslím jen na samé důležité věci. Na důležité věci? No. Mluvíš jako dospělý. Už miliony let si květiny tvoří trny a beránci je přesto okusují. Což pak to není vážná věc, když se snažíme pochopit, proč se květiny tolik namáhají. Což pak boj beránku a květiny není důležitý. A co když já znám květinu? Jedinou na světě. A to nějaký beránek zničí. Ani si neuvědomí, co dělá. A to, že není důležité. Má někdo rád květinu, jedinou toho druhu na milionech hvězd? Jen šťasten, když se na ty hvězdy dívá. Řekne si, tam někde je má květina. Ale spasili beránek květinu. Bude to, jako by najednou všechny hvězdy pohasly. A to, že není důležité. Nemusíš se bát. Květině, kterou máš rád, se nic nestane. Nakreslím beránkovi náhubek. Ale víš co, až ráno jsem unavený a potřebuji se vyspat. Dobrou noc. Tomáš, dobrou noc. Co chceš, sežereš mě? Možná ano, možná ne. Musím se na tebe podívat, panáčku. Nějaké maso bych na tobě našla, ale nic moc. Asi tě nesní. Když jsem nesnědla malého prince, proč bych měla jíst tebe? A kdo je malý princ? Já myslela, že už jsi ho potkal.
Já žádného malého prince neznám. To není pravda, právě jsi s ním mluvil. Ale já jsem opravdu nevěděl, že je to malý princ, chtěl po mně beránka. Chtěl ho sníst? Ale ne, chtěl ho nakreslit, tak jsem mu nakreslil beránka. Aha, tak to byl určitě on. Já už ho znám a vím o něm hodně. Malý princ pochází z maličké planety. Podívejte, jak je princova planeta maličká. Teď ji celou obejde. To je opravdu maličká, tam se nikdo jiný nevejde, ani jeho maminka, tatínek, bratry, sestry, nikdo. On tam je úplně sám. Vlastně ne, podívej. Přišla jsem na svět zároveň se sluncem. Myslím, že je čas snídat. Byl byste tak hodný a postaral se o mě? Ano. Jen ať se přijdou tygři se svými drápy. Na mé planetě přece nejsou žádní tygři. A tygři trávu stejně nežerou. Já nejsem tráva. O, promiňte. Já se tygrů vůbec nebojím, ale mám tu spruvan. Nemáte prostě nějakou zástěnu? Květiny si tak odporují, neměl jsem je poslouchat. Květiny nesmíme nikdy poslouchat. Musíme se na ně dívat a vdychovat jejich vůni. Moje květina naplňuje celou planetu, ale nedokážu se z toho těšit. Myslím, že když se rozhodl vydat pryč, využil tahutí vůních pán. Než tehdy ráno odešel, dal planetu pěkně do pořádku. Zbohem, byla jsem hloupá. Odpušť mi to, snaž se být šťastný. Ale... No ano, mám tě ráda, ty jsi o tom nic nevěděl a byla to má chyba. Ale ty jsi byl zrovna tak hloupý jako já, vem si svůj plášť, už ho nechci. Ale vítr... Čerstvý vítr mi udělá dobře, jsem přece květina. Ale zvířata... Musí přece snést dvě nebo tři housenky, když si poznat motýly. Je to prý tak krásné, kdo by mě jinak navštěvoval. Ty budeš daleko, velký zvířat se nebojí, mám drahu. Na otále tolik, rozčiluje mě to. Rozhodl se to odejít, tak jdi. A tehdy princ odešel ze své planety. A proč se nepostaral o svou květinu? On se o ní postaral. Věděl, že na jeho planetě je teplo a krásně prší a že květina bude spokojeně růst. Ale on musel odejít. A kam šel? Na planetu, kde byl jenom jeden král. Nemohu se udržet, byl jsem dlouho na cestě a nespal jsem. Tak ti nařizuji zívat. Již celá léta jsem neviděl nikoho zívat. Je to pro mě něco nového, tak jen zívej dál, nařizuj ti to. Teď se bojím, nemohu. Tak ti nařizuji chvílemi zívat a chvílemi. Mohu se posadit? Nařizuji ti, aby se posadil. Vaše veličenstvo, prosím o prominutí, že se vás ptám. Nařizuji ti, aby se mě ptal. Vaše veličenstvo, čemu vládnete? Všemu. Všemu? Ano, tomu všemu. A i hvězdy vás poslouchají? Ovšem, uposlechnou i hned. Chtěl bych vidět západ slunce. Udělejte mi tu radost. Nařiďte slunci, aby zapadlo. Kdybych nařídil generálovi, aby létal od květině ke květině, jako létá motýl, nebo aby psal tragédii, nebo aby se proměnil v mořského ptáka, a generál by rozkaz neprovedl, čí by to byla chyba? Vaše. Správně, je třeba žádat od každého to, co může dát. Poručíš si svému lidu, aby šel a vrhl se do moře, zbouří se. Mám právo vyžadovat poslušnost. Mé rozkazy jsou rozumné. A co ten můj západ slunce? Budeš mít ten svůj západ slunce, ale poněvadž umím vládnout, počkám, až tomu budou příznivé podmínky. A kdy budou? Kde je slunce? Tady. Kdy máš dneska zapadnout slunce? Ve 7 hodin, králi. Vidíš tak ti nařizuji slunce zapadně na 7 hodin. Jak si přeješ, králi?
Vidíš, princi, i slunce mě poslouchá. Jsem ten nejmocnější král. Těšilo mě, že jsem vás poznal. Už musím jít. Neodcházej ještě, neodcházej. Tak tě jmenuji ministrem, třeba ministrem spravedlnosti. Vždyť přece není koho soudit. To se neví, příteli. Vždycky můžeš soudit sám sebe. Každý může soudit sám sebe. Na shledanou, králi. Nevděk se ten vládne. On odešel a já zas musím královat. A královat, a královat, a královat, a královat. Liško, to byl tedy zvláštní král. Dospělí jsou hodně zvláštní. To já vím. Já místo toho, abych opravoval své letadlo, se tady s tebou povídám o Malém princi. No a? Nelíbí se ti, panáčku? Ale líbí, Liško, ale kdo opraví mé letadlo? Tak chvíli počkej. Čekáš? Ano. No proto. Tady máš. Můžeš opravovat. A já ti ukážu, koho potkal Malý princ na další hlavu. Už se přibližu. Už se vidíš. Už přichází. Já jsem Liška počítá, já vím, koho vidím. To i ty, panáčku. To jsou opilci, kteří nevědí, jak mají chodit. Omyl, panáčku, omyl. Tak to jsou urážlivci, když se tak urazili. Už se blížíš, už to skoro máš, ale pořád si ještě vedle. Podívej, nosíš se jako pávy, napadují se, dělají, že jim všechno patří, myslí si, že jim všechno nejlépe. Tak to jsou domýšlivci. Výborně, panáčku. Já jsem ze všech nejlepší, všechno vím, všechno umím, obdivujte mě, lidičky. Jen mě obdivujte. Dobrý den. Hleď ma, obdivatel. Přišel mě naštívit obdivatel. Já jsem cestovatel. Nevadí, nevadí. Mě může obdivovat každý. I cestovatel. Podívej se na mě, co vidíš? Máte divný klobouk. To proto, abych mohl zdravit. Vždycky, když mě s jásotem vítají, můžu tím kloboukem zdravit. A jak to děláte? Ty jsi ale nechápavý, jednoduše. Sláva, hurá, ať žije! Vidíš, tak se to dělá, ale tady nikdo není a já nemám koho zdravit. Zatleskáš mi? Když budeš chtít, tak zatleskám. A co se musí udělat, aby ten klobouk spadl? Já tě neslyším. Proč ten klobouk nikdy nespadne? Já tě neslyším, já tě uslyším, až se mi budeš obdivovat. Co to znamená obdivovat se? Obdivovat se znamená uznat, že jsem člověkem nejkrásnějším, nejlépe oblečeným, nejbohatším a nejinteligentnějším na planetě. Ale vždyť jsi na planetě sám? To nevadí, já chci být obdivován. Udělej mi to radost. Obdivuj se mi. Když ti to udělá radost, obdivuj se ti. O, děkuji, tvůj obdiv je plně oprávněný. Když myslíš, ale vidím, že se moc nafukuje. Podívejte se na mě, obdivujte se mi, já jsem nejlepší, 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 nejlepší. Co tady děláš? Pij. A proč piješ? Abych zapomněl. Nač abys zapomněl? Abych zapomněl, že se stydím. A zač se stydíš? Stydím se, že pij. Ty jsi zvláštní. Já nejsem zvláštní, já jsem pijan. Pijan, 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 pijan. Počkej, něco jsi tady zapomněl. Liško, já mám hroznou žízeň. Tobě to nestačilo? Neviděl jsi, jak to vypadá, když se někdo hodně napije? Já vím, ale od té doby, co jsem ztroskotal, jsem nic nepil. Všude je jen samá pouště, nikde žádná studna. Já vím, kde je studna. Myslíš si, že ti ji ukážu? Já doufám, že mi ji ukážeš. Co když ne? Co když ti nechám usnout žízní? A i když tě poprosím, tak mě necháš usnout žízní? No dobrá, já nejsem ochočená liška, ale nejsem zlá liška. Pojď, ukáž ti studni. Pilote, pilote, jsi tady? On slíbil, že Vyuberánkovi nakreslí náhubek a je pryč. On nesplnil, co slíbil. A sliby se přece mají plnit. Malý princ se ztratil. Už se nikdy nevrátí. On se vrátí určitě. Určitě se vrátí. Určitě se vrátí. Kdo se má vrátit? Já budu rád, když se někdo vrátí. Chybí mi někdo, koho mohu omotat. Chybí mi někdo, koho mohu uštknout. Kdo jsi? A kdo jsi ty a co tady děláš? Já jsem místní, ty nejsi místní, já se ptám. Hledám pilota, dal mi slib a nesplnil ho. To se na jiných planetách nedělá. Tady se to stává, ale nesuď ne před večerem. Pilot jen možná na chvíli odešel. Možná se vrátí. Opravdu? Potěšil jsi mě.
Ty jsi tady od toho, aby si ostatní potěšil? Ne, já jsem proto, abych ostatní zarmoutil. Já jsem had a zarmoutím každého. Je to v mé povaze. Mě si nezarmoutil, ale lekáš mě, mám z tebe strach. Já jsem proto, aby lidé měli ze mě strach. Ale ty jsi čistý a přicházíš z hvězdy. Nebudu tě rmoutit. Jsem tenký jako prst, ale jsem mocnější než prst krále. Nevěřím ti. Ty, že jsi mocný, ani nožičky nemáš, ani cestovat nemůžeš. A ty, že jsi mocný? Na zemi jsou miliardy lidí a mnozí mají ze mě strach. Haha, miliardy lidí? Nevěřím ti. Takové číslo si nedokážu ani představit. Na každé planetě, na které jsem byl pouze jeden člověk. Jen se někoho zeptej, posměváčku. Dobře, zeptám se, ale koho? Táhle je Květina, zeptám se. Dobrý den. Dobrý den. Květino, ty jsi na planetě Zemi. Řekni mi, kolik je na Zemi lidí? Na Zemi je málo lidí, asi 6 nebo 7. Jednou tady kolem mě prošli, já je viděla, jiné lidi jsem neviděla, takže jiní lidé neexistují. Děkuji ti, Květino. Není zač, prince, vím jen to, co vidím, a když je tma, nevidím nic. Jako bych tu vůbec nebyla, prince, jako bych tu nebyla. Vidíš, na Zemi je jen 6 nebo 7 lidí. Květina roste v poušti a pouští nikdo nechodí. Květina viděla jen jednu malou karavanu, prince. Řekni, Beránku, můžu hadovi věřit? Někomu věřit musíš, možná i hadovi. Když někomu uvěříš, bude ti na světě lépe. Jsi slabý, princi, když jsi sám. Ale víš co? Mohu ti jednoho dne pomoci, až se ti bude stýskat po tvé planetě. Tam poté... Myslím, že ti začínáme rozumět. Pomůžeš mi, až přijde čas? Ano, pomůžu ti, až přijde čas. Já udělám to, co umím, a ty se vrátíš zpátky na svou planetu. Já tě potom ovinu a jed, který mám v sobě, princi, ti pomůže. Pomůže, až přijde čas. Tak jsem se napila a konečně můžu opravit své letadlo, teda. Až ho najdu. Krásné růže, neviděli jste mé letadlo? Neviděli. Ach jo, nemůžu najít letadlo. Malý prince ztratil, liška utekla, co mám dělat? Musíš hledat, my jsme prince viděli, byl tady a mluvil s námi. Vy jste mluvili s malým princem? Ano, přišel za námi a byl smutný. Chodil okolo nás, dotýkal se nás a mluvil o své květině. A také říkal, že jeho květina je důležitější než my. A proč je pro něj jeho květina důležitější? Protože pochází z jeho planety, protože je mu blízká. Nás je mnoho. Ale jste krásné růže. To nám říkal i malý princ, že jsme krásné, ale on má dát jen svou květinu. Ale vždyť ho zlobila. Zlobila ho z lásky. Princ poznal, že správně vidíme jen cucem. Co je důležité, je očím neviditelné. Co je důležité, je očím neviditelné? Tak to jsem ještě neslyšel. Každý je zodpovědný za to, co k sobě připoutal, pilote. Každý je zodpovědný za svou květinu. Pilote, co pak děláš? Liško, co vyvádíš, když se vyplašila krásné růže? Plác. Plácáš, panáčku. Růže se přeci nemohou poplašit. Ale i růže mají city. No dobrá. Už jsi opravil letadlo? Neopravil, nemohu ho najít, ale podívej, kdo to tamhle je. Nevím, ale vypadá zaměstnaný. To bude podnikatel. 3 a 2 je 5, 5 a 5 je 10, 6 a 6 je 12. Ne, to není vaše, to je jen všecko moje, když si to spočítám. 3 a 2 je 5, 5 a 5. Dobrý den. 12 a 3 je 15. Dobrý den. 15 a 7 je 22. Nemám čas zdravit. Kolik pak to máme? 501 milion, 25 tisíc. 500 milionů čeho? Cože? 500 milionů? Já už nevím. Já nemám čas zdravit. Nemám čas na hlouposti. 500 milionů. Už vím. 500 milionů blízkých věcí, které vidíme na obloze. Mu? Ale ne. Věciček, které se třpětí. Včel? Ale kde pak? Věciček, o který sní lenoši. Ach tak, hvězd. Ano, hvězd. Ano. A všechny mi patří. Ano, všechny jsem si nespočítal. A co s nimi děláte? Nic, patří mi. A když mi patří, můžu si nakoupit nové hvězdy a budu ještě bohatší. A si těm hvězdám užitečný? Hloupé řeči, proč bych měl být hvězdám užitečný?
No víš, já mám doma květinu. Až se vrátím, budu se o ní starat a tím ji budu užitečný. Ty nejsi. Nejsem užitečný, ale jsem bohatý. Bohatý, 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 bohatý. Liško, já si myslím, že právě z této planety ušel malý princ na planetu Zemi. Ne, ne, cestou ještě navštívil malinkou planetku, na které byl... Na které byl... Schválně, že to neuhodneš. Liško... Já ti nevím, kdo by to mohl být. Vypadá to, že by to mohl být rybář, který mává prutem. To je krásná ryba. A my máme větší. My máme kapra. A my máme pstruha. Ty už jsi někdy viděl, aby se ryby chytaly na obloze? Tak, tak to bude dirigent, který mává hůlkou. Omyl, je to lampář. Teď lampu zhasnul a teď ji rozsvítil. Teď ji zhasnul a teď ji zase rozsvítil. A proč pořád zhasíná a rozsvící lampu? Protože jeho planeta je tak malinká a den a noc se pořád mění. Princ k lampáři přišel a zeptal se ho, proč si neodpočinul. A proč si neodpočinul? Protože má smysl pro povinnost, panáčku. Díky němu každý kamínek na planetě ví, kdy je den a kdy noc. On myslí na jiné. Tak je to. Je den a je noc. Je den... A je růz. A to chodí pořád. Lampář myslí na ostatní. Na tebe i na tebe. Ti předchozí na flukanci. Mysleli jen na sebe. Je mi smutno, neviděli jste tady pilota? Neviděli. Pilot tady není, ale jsem tady já. Nakreslíš mi na hubek pro Beránka? To nebyl můj slib, já přicházím splnit jiný slib. A vrátím se potom zpět na svou planetu. Vrátíš. Vrátíš se na svou planetu. Vrátíš se ke své květině. Vrátíš se domů. Hopadě ne! Au! Liško, nakreslil jsem náhubek pro Beránka. Malý princ se vrátí na svou planetu. Jsi smutný, pilote? Ano, malý princ navždy odešel. Tak nebuď smutný, panáčku, nebuď smutný. Koukejte, koukejte, nahoru se koukejte. Lidičky, už je to tady, už se to blíží, už se blíží ten okamžik. Vážení přátelé, malý princ je zpátky na své planetě. Hurá! Hurá! Liško, já vidím Beránka, jak si nasazuje náhubek. Malý princ navždy odešel. Mějte se tu krásně, Liško. Tak, panáčkové, a je to. Malý princ je zpátky na své planetě a já můžu na té naší znovu dělat lotrovinky. Jsem Liška. Lidé říkají, že jsem lstivá, ale lidé se pletou. Ne každý je takový, jak vypadá. Krásná růže může píchnout a škaredá Liška může pomáhat. Nebo dělat lotrovinky. Lotrovinky, lotrovinky, ahoj, panáčkové, ahoj!